už je zbytečně složitý. Je taky, no. Aby to nebylo na něj, že nevyhraje, ne? Počkej, Roman, to není. Komu to je vůbec? Říkal každý jednou. Moc se teda z toho výřit. Zbytek se vysype, pak to tam hodíme a to se pak bude hlasovat. Jsi tam? Doufám. Jak to mám vědět? Jo, nás mám tady. Tak, zbytek vysypávám. Počkejte, jde rozbalovat. Tak, tak, zpátky. Tak. A co teď? Teď je jeden vítěz. Je to složitý. Tak, fanfáry. Tak, hlavně ať jsem tam já. Tak, rozbal ho. A přečti, jestli to přečteš. Až se nedostaneš, ne? To nevadí, to hlavního ještě ne. No to je tady hlavní. Dej z toho tu spínku úplně. Když jsme to neskontrolovali, jestli to můžu dost. Můžete zkontrolovat všechny, jak byly poslední. Kdo byl na tom druhý? No, to se podívej, protože ty jsi tady podvodník. Kdo to ty si chtěli vpálit, kdo sám? Já jsem tady. No tady ten pán vyhrál. Já No tady. no schválně, jo, jestli tam taky. Jirka Liška, dále náhodíčka.